Přiznávám, že tohle nůž jsem bral úplně naslepo. Vůbec nikde o něm nebyla ani zmínka, nikde nebyla fotka, nic. Ale měl název Camillus Dominator. A to vždycky patřilo návrhu Darela Ralfa, známýmu to modelu. A zdálo se, že opět Camillus obnovil prodej tohohle nože, který byl tuším známý pod názvem Heat u Camillusu. Ale ta kreace, která přišla, tak tu jsem teda nečekal. Tohle je současný Camillus Dominator. Velice zajímavá věc. Otázka použitelnosti a praktičnosti zůstává otevřená. Nicméně je to v podstatě pevný nůž, který můžete nosit v kapse tak, jak je. Tady je taková pojistka. Odklopíte. A je z toho pevný nůž. Se zajímavou rukojetí. Čepel z Aus 8. Je tady dost citelně znát i na čepeli ten šíp, ten spear point pro bodání, takže zřejmě určený pro boj i podle toho prstu. No a pokud ho chcete schovat do kapsy, tak stačí udělat cvak. Pro to použití bez pouzdra je tady klips, takže se dá nosit na opasku nebo někde v kapse bez pouzdra. Hodně zajímavá kreace. Je k tomu potřeba, je k tomu dodávaný i nylonový pouzdro. Tam se krásně vejde. Takže dvakrát zakrytá čepel. A ta druhá varianta asi bude v tomhle případě výhodnější. Nosit ho volně a mít vlastně zavírací pevný nůž. Nebo jak to nazvat? Pevný nůž zavírací ochranou.